lidi, dneska tu máme takovou challenge, tady dle s Prepatrikem, aby jsme prostě, si teď dáme takovou soutěž a tím vyzývám i vás ostatní, že kdo dříve jakoby v co nejkratším čase máme sežrat každý prostě tady ty tři koblihy. Takovou takzvanou Homer Simpson prostě challenge. No. Prostě tři koblihy sežrat v nejkratším čase. Tak jdeme na to. Tak lidi, vidíte, Andy ještě dojídá. Ale řekl bych, že prostě jo, šlo to rychle. Takže pokud se vám video líbilo, a teď nechte like, případně odběr. No dalších videí se na vás těším. Čau čau.